A je to takzvané kolejové vozidlo pro cvičené opice. Na videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Třicátá Vyškovská rally nakonec přinesla poměrně překvapivé výsledky, protože málo kdo před startem očekával, že Rakušané, kteří sem přijeli testovat, budou tvrdit muziku po celou dobu soutěže, a v případě Hermana Neubauera to tak bylo, protože téměř stylem one man show zvítězil tady ve Vyškově a potvrdil svoji kvalitu, kdy bojuje letos o titul v mistrovství Rakouska. Na druhého Martina Vlčka v pořadí měl náskok 25 vteřin a 4 desetin. Třetí příčka patří Polákovi Jaroslavu Koltunovi, což je také poměrně překvapivý výsledek. Čtvrtá příčka Jaroslav Melichárek ze Slovenska s Fordem Fiesta VRC. Až na pátém místě soutěž dokončil favorit Vojtěch Štajf, kterému se tady příliš nedařilo, ale veze velmi důležité body. No a šestá příčka tady ve Vyškově je Karel Trněný. Odjel si krásný závod výsledkově i na pohled. Ty si říkal, že tady s tím autem se musí jet rovně, že to nemá rádo smyky, ale všude, kde jsme tě viděli, ty jsi hrozný dveře a nakonec tam byl i ten parádní čas. Já jsem zjistil, že ten čas jde udělat i s těma dveřma, tak jsem prostě místy musel. No. Tak a jsem říkal ještě Ondrovi, říkám, promiň, musím. No. Takže jsem občas potáhl a občas jsem tu škarpu vymetl, ale je pravda, že ten koncept toho auta na to není úplně dělaný. A je to takzvané kolejové vozidlo pro cvičené opice. Podařil se ti krásný výsledek, na bedně si nebyl, ani nepamatuju, a po té nepovedené Barunce, tak z toho musíš mít radost, ne? A tak jo, tak jsme zpátky, že jo, ta Barunka mě trošku zamrzela, co si budem povídat, bylo to neštěstí, ale tady v podstatě už po shakedownu jsem si říkal, že ty časy tam nějak moc padají a že vlastně nemusím tak moc brzdit a že vlastně to zatáčí, no a to všechno dělá ten čas. No. Takže příště už jenom tady s tím autem? To se obávám, že na mě asi nezbyde.
Nevím. Samozřejmě, že se hned podívám do kalendáře, jak nám to tam vychází s klientama, jestli mě to seberou nebo ne, ale prioritu samozřejmě mají klienti. Gratulujeme. Díky moc, čau. Vojto, asi nebudeme daleko od pravdy, když řekneme, že si před startem Vyškova očekával trošku něco lepšího, co se týče výsledku. Na autě máš jedničku a mám tak nějak pocit, že jste čekali, že byste mohli vyhrát, ale neklaplo to. Proč? Ale tak ty odhady jsou vždycky nějaký a je pravda, že jsem šacoval Jaromíra Richárka před náma, ale o větší rozdíl. Neubauera taky, ale nemyslel jsem si, že Koltuna, který tady jako, který už taky má svůj věk a snad tady nikdy nestartoval, takže bude před náma. No. Je to samozřejmě, já to musím ještě si to nějak zanalyzovat, ale s tím výsledkem bodovým nejsme jako úplně nespokojen. Samozřejmě jako první místo tady jsem očekával, že bychom mohli vzít, ale já jsem rád, že jsme nic neudělali auto, že auto fungovalo dobře, ale já jsem se nějak necítil ve svý kůži, trošku to možná přičítám tomu, že posledních 14 dnech to byla opravdu veliká hektika. Já do toho dávám dohromady dvě auta, připravujeme na odeslání do Afriky v kontejneru. Testovali jsme úplně vlastně s jinou koncepcí auta na šotolině v pondělí, v úterý, takže mám tu hlavu trošku zamotanou. Já doufám, že ty body tady jako nám pomůžou k tomu, aby jsme měli větší šance na ten titul. Samozřejmě mám spočítaný velice dobře, že Martin Vlček, pokud by vyhrál tady, vyhrál by v Jeseníkách a vyhrál by ve Vsetíně, tak nám ten titul může vzít. Takže musíme se snažit a doufám, že to v Jeseníkách bude líp, ale někdy to prostě takhle je a jako ne, vždycky prostě je to posvícení a jako já nejsem tak, já myslím, že František je zklamanější, já jsem docela jako v pohodě, pojedu domů jako s radostí, protože nejsou na autě žádný škody a fungovalo to dobře. Vojto, tebe čeká ještě v týdnu nějaká tiskovka, naznačíš nám už trošku, co se tam může odehrát? Tam vlastně řekneme, jaká byla geneze celého projektu účasti na Safari Classic, s jakýma autama přesně pojedeme, kdo s nima pojede kromě mě jako druhá posádka a jaký to má vyšší a hlubší smysl. A samozřejmě dopředu můžu prozradit, že se na to moc těším, protože to bude úplně něco novýho. Je to vlastně takový mix mezi Dakarem a mezi klasickou soutěží, protože se jede se soutěžním autem na rychlostních zkouškách, tak jak se Safari jezdila před 20, 30, 40 lety. A zbytek nech jako tajemství. Díky. A zbytek necháme na středu. Díky. Hermann, it seems it was a one-man show, and I think it was a perfect test for you here in Vyškov. I think we were quite concentrated all the day. We were quite pushing a lot, but not taking any risks. So I think also I can push a bit more. But it was a good day for us. I think we made no mistakes. We learned a lot about these fast stages. We learned a lot about going fast in such areas. So it was a perfect day for us and really, really nice rally. With your experience, what can you tell me about Vyškov Rally, about special stages, about organization? Are you happy? Yeah, I'm really happy because the organization is really good. It's quite compact. Everything is quite close together and you drive a lot. You don't sit a lot in the service, so you're always sitting in the car and do a lot of stage times. So I really enjoyed it. Also, organization, in my mind, it's quite perfect. And a lot of R5 cars, a lot of spectators on the stage, and also the characteristic is completely different to Austria, but I really enjoyed it. And for sure, I will come back again because I think if you are here for second or third time, you can go faster also. Okay, we are looking forward if you will come again, and congratulations again. We will try, thank you. Hermann Neubauer hodnotí Vyškovskou rally jako velmi povedenou. Podařilo se mu tady otestovat auto před další soutěží v Rakousku. Říkal, že vybíral rally, která bude se podobat charakteru. Jsou tady hodně rychlé rychlostní zkoušky, které se užil. Povedlo se mu tady velmi čistý výsledek, velmi kvalitní výsledek. A říkal, že by se sem do Vyškova určitě rád podíval i někdy v budoucnu, protože si myslí, že když tady pojede po druhé, tak by ten výsledek mohl být ještě lepší, samozřejmě co se týče rychlosti. No a celkově je s organizací Vyškovské rally velmi spokojený, říká, že to soutěž kompaktní, celý den sedí v autě a z Vyškova pojede určitě domů velmi spokojený. Jaro, spoustu fanoušků se tady na vás těšilo s krásným VRCčkem a určitě už přes soutěží jste patřili mezi jedny z těch favoritů. Nicméně je to těsně, výsledek pod bednou, jste spokojený? Tak spokojení jsme už teraz s tými poslednými prejazdami. Chvíľu nám trvalo do obeda, pokiaľ sme sa dostali do tempa, čo bolo po pauze poznať, takže ten závod je krátky
a trvalo to trochu dlhšie, jak sme si mysleli, ale tak nakoniec to už bolo dobre. Čím viacej sme odjazdili, tak tým to bolo lepšie a boli sme spokojní už potom aj za sebou, aj s autom a ten závod je krátky, skoro to nebolo dlhšie. Vám se podařilo dostat se o 0,8 před Vojtu Štajfa a těch 0,8 v českém mistrňáku je zakletých. To je rozdíl, který si vychutnal Filip Mareš na Barumce a předtím Honza Kopecký na Bohemia Rally, takže vy zase o 0,8. Je, tak vidíte, že to je taky zakletý ten čas. Tak ale sú aj menšie, môže byť aj 0,2. Ja som raz prehral závod o 0,2 a to ma brzy jak 0,8. Takže je to tak. Z Vyškova budeš odjíždět spokojený? Tak pripravení sme, došli sme hlavne testovať na Dobšinu, na závod, čo nás čaká za týždeň, takže pripravení sme, rozjazdili sme sa nejako, takže verím tomu, že ten závod pre nás dobre dopadne. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Karle, když by jsem se tě před startem Vyškovský rally zeptal, že budeš v cíli v první šestce, byl by si spokojený, anebo se cítil navíc? Smíšený pocity, musím říct. Podle toho vývoje, ale samozřejmě musíme být spokojený, protože nebylo to úplně bez problémů, jsme začali špatně, už tím, že jsme dostali penalizaci na prvním startu, kde jsme asi údajně o vteřinu dřív odstartovali. Bylo to možná zapříčinění tím, že jsem i při tom testu si bohužel ty starty úplně nevyzkoušel a nebyl jsem úplně v takovém rozpoložení klidným, jaký by člověk měl být. Takže to prostě se stalo a už se to s náma trošku vezlo. Já jsem právě po té první runě věřil tomu, že se s Vojtou ještě jako popasujeme, a když potom přišla ta penalta a věděli jsme, jak rychle se jede a že vlastně ten prostor pro to nějaký obrovský zrychlování jako z mýho pohledu už úplně nebyl. Aspoň ne v tomhle rozpoložení a s tím, co máme vody, a to zatím s tím autem, tak jsme to přehodnotili, že jako budeme jenom jet tak, jak chceme a bohužel nám do toho vstoupila technika, kdy jsme na té předposlední rychlosti už v cíli už trošku. Já jsem si nejdřív myslel, že to je jenom nějaká jako nesrovnalost, ale postřehl jsem takový malý vynechávání a po startu té poslední vložky jsme zjistili, že na pětku, když to jelo chvilinku rychle rovně, takže to začalo vynechávat tak, že to auto už do kopce skoro přestávalo jest, tak jsem musel řadit do čtyřky a bylo tak jako holej boj o přežití, o to, jestli dojedem nebo nedojedem, takže jsme vlastně hrozně šťastní, že jsme tady. Tak doufejme, že to nebude nic vážného a že na další soutěži Políčko bude zase v kondici. I ty. Uděláme pro to samozřejmě maximum. Díky. Jaroslav, perfect race for you. What can you tell me about Rally Vyškov from your perspective? Honestly, very good training before next rally in Poland, Rally Śląski. Good preparation instead of normal standard tests, yes. Nice stages, quite similar, I think, yes. And for sure we have a very, very good setup in a car, yes. No. Rally Vyškov is known as a very fast event. From your perspective, is it true or not? Honestly, yes. Anyhow, we are first time here, but it is quite similar to rallies in Poland. A little bit bumpy, but not so much like Barum rally. Yes, it's true, fast and partly sleepy, but really big fun, yes. Okay, congratulations again. Thank you very much. Jaroslav Koltun tady ve Vyškově dosáhl třetí příčky. Říká, že je velmi spokojený, že si také tuto rally vybral jako testování před další soutěží v Polsku. Rychlostní zkoušky tady na Vyškovsku jsou prý podobné těm, které zná z Polska, i když nejsou tak uskákané, někdy ty úseky jsou velmi rychlé. A já jsem se ho právě ptal, že Vyškovská rally tady mezi českými závodníky je známá tím, že je extrémně rychlá, což potvrzuje, ale říká, že i z Polska je zvyklý na podobně rychlé rychlostní zkoušky. Takže spokojenost s výsledkem tady z Vyškova. Bylo nám ctí, že jsme pro vás mohli připravit další videonovinky, tentokrát tady z Vyškova, z Rally Sprint série. Já jsem moc rád, že jste se dívali, sledujte nás i dál, díky všem, kteří si nás předplácí na herohero.co/videonovinky a my společně se uvidíme už příští týden, protože nás tentokrát čeká krásná historická klasik rally v jižních Čechách. Mějte se krásně, zdraví vás Mravenec a uvidíme se na South Bohemia Classic.